Další zastávkou DTM bude Ošesleben, trať, která v minulosti svědčila spíše Audi, jenže to od Zandvoortu platilo také a závod v Holandsku vyhrál Gerry Peffet s Mercedesem. Peffet se díky tomu rovněž vyhoupil do čela průběžného pořadí a po dlouhé době DTM vládne opět pilot vozu s trojcípou hvězdou ve znaku. Vše tak směřuje k dalšímu zajímavému závodnímu víkendu. Nenechte si ujít pátý podnik DTM sezóny 2009 v přímém přenosu na programu Sport 5.